Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Jebni si do stolu. Hans, showmaster, se o nich dozvěděl. Pravým tlačítkem si vezmeme hlavu. Jej! Já miluju tady lesní zvukový efekt, když tam ty děcka takhle křičejí tím nadšením. A fakt, že jo? Jak to, že mi to vzalo jenom jednu? Co to do píči je? To jaký jumpback tu leze? Tohle mi připomíná takovou tu chůzi, kterou jsem zkoušel, když mi bylo 5 na pískovišti. Takový to, mami, podívej, já jsem retard. Ano, samozřejmě, že seš, Vojtěchu. Ochutnejte sladký masíčko. Klobásky pro děti v konzervě. Tady to je hlavně o tom, jak dal... Co ti jebe to, jak kur... Ke hvězdám, moje zombie hlavo? Tak se nám tady odemknula challenge a já nevím, jestli tyhle challenge jsou dobrý nebo jsou špatný, takže to zkusíme a uvidíme. 12 seconds later. Challenge jsou píčovina, už mě nebaví, ok? Otevírej. Kdo pak chce mňamku? Ne! Rvat! Vole, šlechtí čurácký level tohle. Opravdu, radši bych si spal hřebíky do hřiti, než hrál tadyhle tu sračku. Kdo vůbec potřebuje ruce v roce 2017? Stejně jsou všichni youtubeři, kdo by chtěl makat rukama, že jo? Jsem pravák, zkusíme to vpravo. Hehehe. Mrdáme to, jdeme doleva. Hodíme tam tu hlavu, budeme to mít ready. Dobře. Ou, je to doma! Co si ze mě děláš? Mám takový pocit, že mě to teď rozří. Tohle není vůbec těžký, kurva. Já jsem čekal, že tohle bude jako něco, co se mi prostě nebude líbit. Že tohle bude něco, u čeho tady strávím nějakou tu dobu, že tady budu třískat do stolu, zase si dojebou svoji drahou myš. A vypadá to zatím naprosto v pohodě. A few moments later. Kurva! Fak už do prdele, vole, svislí kozy. Jedna noha netleská. To protože není ruka. Really? Už to jde? Nejlepší timing vůbec. Ten čurák se zdvihne dřív, než by měl. Mrdka! Už na to mrdám! Tohle bylo kouzelný, jak to vele tou hlavou se vrhnul přímo oproti té kládě. Je fakt, že jo? To snad ne! Ty svině! Hammer time! Díky, díky, to vy... Hej, co? Ten zvuk u těch tlačítek je... Já nevím, jak by... Já nevím, co na to mám říct upřímně. Pičovina vyjebaná už ale! Tohle byl skurvený play of the game. Tohle vypadá jako upřímně pěkně jednoduše. 12 seconds later. Tahle mapa je mrtka, ok? Že to takové... To snad ne. To si ze mě děláš, kurva, prdel, že jo, že... Já jsem takovej zasranej idiot. Takovej zasranej idiot, že tady jsou gigantický 3 svítící šipky, že to mám střelit vrchem a já se to snažím trefit spodem. No nic, tohle co se vystříhne. Tak určitě. Ale tohle je novinka, to jsme ještě neviděli. Housenka! A Hans utíká. To je retard. To je retard. Počkej momentíček. Hans, který má celou tuhletu show, ok? Ten slavný showmaster, prostě člověk show businessu. Tak ten mě tady posílá do všech těch šílených tratí, ale pak neprojde skrz jednu jedinou skurvenou překážku na jeho vlastních tratí. To je dement, to je fakt takový vyjebanec. Bene! Ečkem to oslavíme? Jdeme to oslavit! Ede, pust se do něj! Počkat, co, kurva? Ede? Ede, takhle se do píči neoslavuje, vždyť je to malej kluk. No jo no, já bych chtěl láskou snědl. Celá tahle hra byla jenom o tom, aby oni vás takhle nechali napnutý 5-6 hodin, kdy hrajete tuhle hru, aby na konci udělali takovejhle plot twist, takovejhle černý vtip, kde ten skurvený zombie Ed teď celou dobu nahání malýho kluka, aby ho potom mohl sežrat, kurva ho tam úplně rozsápe, hlava mu tam křupe. To je brilantní, to je brilantní! 10 z 10, nejlepší indie hra, jakou jsem kdy hrál. A tak Ben utekl. Byl svobodný, byl hladový. Hladový, hladový. Ne. Co to tady dělá? Co to tady dělá? Yes! Haha! Díky, dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části nazdar!